Čaute lidi. Čaute lidi. Tady se dělá snídaňka. Dneska není šobota. Dneska není šobota. Dneska už je neděle. My za chviličku vyrážíme na pláž. První den. Granatové jabka. Co? Vajco, granatové jabka. No to když hodíš, tak se z toho udělá granát. Janda je tady na zahradce pod granátovýma jabkama. No, můžeš si utrhnout rovnou. To jsou prostě takové jablíčka a tam jsou takové... To znajet asi nikdy ještě. Z takových malých semínek to já to prostě... Nevím, prostě se tomu tak říká. A Janda chilluje. Tady jedno je. No, tam je jedno. Netrhej, jo? Co? Netrhej ho. Jdeme si dát snídaňku a do mužička. Pičíme do moře. Spalo se fajně, nebylo nějaké vedro velké. My jsme si to tady trošku vyklimatizovali, že? Jo, oni spali dneska s Míšou. Míša spí tady. A Janda dneska tady. Chtěl Janda byl tu a já spát na takém kousku. S tatínkem chtěl spát do našek. No. A já jsem tady měla bejvak. My tu máme binec, jo, ještě, protože jsem to ještě nevybalila. Bejvak mám tady a ještě jsem zjistila, že ve skřínce nejsou poličky, že tady jsou jenom to, tak nevím, kde to vyložím. A není ani věšák jako v koupelně. No a v koupelně jsou tady takové nevychytávky. No, já jsem říkala, nejsou tady jako věšáky, prostě naručníky. Buďme rádi, poslední ubytování v Podgoře. Ale jo, ale všecko je super krásné, ale no, jako takové kraviny, jako jo, takové důležité věci. No. Jo, ale to je pěkné, je to tady hezké, čisté všechno. Tak co, dobré? Jo. Už se těšíš do moře? Jo, jsem nedočkavý. Jsi nedočkavý? Smysl. Ty tam už to peče, mamko. Smysl. My to máme na sever, tak to je dobře, to je fajně, no, to je fajné. Jako, máme tam vzadu balkon s výhledem na moře, krásné, ale tam už teďka bychom se upekli asi. No, že se najíme a fičíme. Musíme koupit boty, že? No. No a... Aha. No a co jsem chtěl říct? Jo, už jde. Je tam co dvě, černá a morovatá. Počkej, oni už cítí tu vůni, takže tu budeme být. No, takže... Čičiny. Začíná dovča, tak nasedněte na vlak náš, dovčový. A užijte si to s náma. Pokud nemůžete letos jít do Chorvatska nebo někam k moři, tak aspoň prostřednictvím našich videí. Já vím, že naše videa až už se bude nemohli. To jo, to je pravda, no. No, takže já to jdu zblajznout a jdeme. Takže už budete natáčet se mnou pře. No, jak budu stříhat tady to video, tak už budu sedět doma zase v tědlicku a... Sedí ti komár na ruce. Fakt? Mm-hmm. To je zmetek. Mám hlavu. No. Tak, ještě jsem vám chtěl natočit výhled z balkónu. Dneska je krásně. Skoro azuro. Takže paráda. A tady vlastně... Vede ten mostík, no. Ale není to nějak šílené. No, takže jdeme, vyrážíme. Tak my už vyrážíme. Jo, už vyrážíme. Já jsem celý ráno dneska nedočka, víš, protože... No. Už to máte? No, no. My jsme museli řešit zase ještě vendulku, jo, protože jsem úplně fakt už toho úplně psychicky toho, protože taťka to vždycky odsere, chuda. Celé prázdniny nejsou bouřky. A byla v noci prostě 4 kouška, Vendula rozhrabala zupé všechno, taťka nespal. Že mu narazila se do té ruky ještě a... No, to je šílené, no. To je Venca, ona jak je bouška, tak to je katastrofa, no. No. Hej, ale celé leto nebyly boušky, že? Skoro. Když jsme Venci měli dát bouška. Překousala vodítko, všechno, no. Jako taťka je fakt chudá. No. Ach jo, no nic. My tady tomu říkáme těm chodbičkám Santorini. Santorini. Letos to máme, no, do Medory stejně, jakoby, no. A lepší přístup, nemáme ty šílené schody. Jo. A, zdravíčko. Jo, díky. Jo, díky. Zrovna natačíme. Takže, co jsem to chtěl říct? Jo, takže... Jo. Takže tady vlastně máme... Fanouška v natáčení. No. Takže tady máme cestičku. Teď nás někdo přistihl přímo při činu, že? Zdravím andělky. Jo. Teď tudma jdeme. No jako Angels Family, víš, to je jako...
No tak to je jakoby andělská rodina. No a tady vlastně kousíček ještě. Tady kousíček a jsme přímo na promenádě. Trošku se nám kaboní, vidíme. To nemá, aspoň nespadneme přímo úplně do žáru. Do žáru, pod gory. Skoku u faráře? No. 100. My jsme to počítali jednou. To je 102, 103. Nebylo 103? Jo, to já nevím. 130. 130, jo. No a teď se dívejte. Tady už kousek a tam vzadu vidíte už promenádu, takže úplně pecka, jako. Jako fakt super, no, fakt jako. Je to tak náročné. No pak ty schody u nás tam máš. A tak to není, to je takové to, to už si jakoby v tom baráku, v tom areálu. Jo, takže tady. Lidi, my si budeme muset koupit novou kameru, protože to se třepe, tyjo, i když to má stabilizaci, tak prostě se to třepe, to je šílené. Budeme muset s tím něco udělat už. Jak se to třepe? No. No, no a jsme tady. Dívej, tam někdo už lítá. Tyjo, tady no, malem se jen vysekal. Pozor, tady jezdí auta, jo, můžou. No, tady se jde do přístavu a tady se jde směrem k Medoře. Jo, ale počkej, potřebuji vydat ty peníze, takže lidi, teď to vypínáme a za chvilku se ozvem. Takovou máš radost, moře? Ten už tady to nás zvučí. Půl hodiny, pojď už do moře, pojď už do moře. Taťka to včera zkoušel, říkal, že je teplo. Vidíš, jaký tady je skok? Vidíš, jaký tady je skok? No, vidím. Jo, to je dobré. Pak? Jo, tak to, kdo se odváží první takhle? Jo, já s tím foťákem určitě. Já se tam odvážím. Já potřebuji schodičko, víš, abych tam plénul. Ale písek je lepší, co? Lidi, já to tady mám. Jaké studené to je? Jsme si koupit Jonáškovi ty brýle na potápění a do vodičky. Já si ji namočím. A plesk. Tam je to taťko. On to má moc to, on to má moc dole tu gumu, jakoby vzadu, víš? No, plavej. Tak co, mamko, jdeš do vody s náma? Ne, já jsem chtěla teďka roztáhnout slunečník. Jo, tak roztáhni slunečník. To musím asi já spíš. No, počkej, tam je ten jeden, to bude muset spravit. To musíme dát asi níž a... Ale já chci být na sluníčku. Jo, však jo. Jdeme do té vody teda? Jasné. Hej, já nevím, jestli nahoru, Joni, ale furt si to nerozlépuj, protože jsem ti to zalepil tak, ať se ti to nerozdělává, víš? Já nevím, jestli nezajdu pro to lehátko, nebo tak. No pro lehátko a pro donut. Nám zajít pro lehátko? Ne. Ne? No. Takže my už jsme se konečně uvelebili. Jsem kolum, chci jí vypít? Já mám co dvě? Jo. Vzal dvě. Jsme se konečně... Jsme Říkám, jsme se konečně uvelebili. Ještě ráno
jsem byl v obchodě, že? Makarské v Kaufu. Na nějaký nákup, ať máme na snídaně a tak. No a kam zajdeme na oběd, děcka? Nevím, na pizzu? Asi jo, do Palmy. Asi jo. No, takže... A je tady poměrně klidno, že? Jako, je tady jako, jsou plné pláže teda. Ale myslel jsem si včera, jak večer jsem tady viděl ty davy lidí, jako, tak jsem si myslel, že to tady bude hlava na hlavě, ale jako jo, v pohodě. Kde vlastně byly ty šlapadla? Ještě tam dál. Počkej, ty máš něco na ruce, jako v rukách. Ježíš, Marto. Nic. Ne, tady. Kde? Tady, no. Aha, já jsem ho zabil, no, super. Fuj. Ježíš. Co to je? Jsem ho úplně rozmasakroval. No nic, no, musím si umýt ruce. Chceš trochu koli? My jsme to rozmasakrovali. Vítáme ryby. Co tady děláte? Vítá sem rybu. Jako fakt? Nasazuje si výhled jako držky. Kytu si rybu? Jasné, máme na večer dneska. Však je onda ryba. A tady rybu na výplivu udělají. Jo? Já se jdu potápět, dívej, jo? Zkus se potápět. Pořádně. Když takhle, dívej. Ještě jsou to potápky. Pojďte tu. Tady to je úplně tenhle ta voda. Když tam čuráš, se divíš. Vlží? Jak se to dělá, aby se to nevlžilo? Nevím. Ty si tam čuráš a pak se divíš, že to je teple. No jasné. Že taťko? Chceš ruku? Asi mě tam stáhneš s tím foťákem, tak... No, počkej. Je tam plým, no, děj se. Vytáhni to až z paty. Ne, to se fakt tak přivaděl. Hej, normálně. Jsem zvědavá, jestli to bude fungovat, teda to naplývání. Musíme to, ne? To nemrzí, ne? Plavej. Plavej. Pořádně to tam vyštěrkej. Co? Pořádně to tam vyštěrkej, ty sliny. No a za chvilku vám řekneme, jestli to funguje. Už jsem zvědavá. Joni, pojď tady je plorik. Tak, zadky vystrčit a pod vodu. Teďka nám zmizel. Tak, Evča už taky vlezla do vody, mává. A já tady. Co? Jo. Co tam jsou? Boty? Tak co, jaká je voda? No to jo, ale jaká je? Teplá voda, že? Jaká je voda? Co, jaká je? Fajná. Fajná, že?
Bouračka v přímém přenosu. Máš parádní palce. No, já mám velké. No. Chce? Mám velké palce. Ukaž to? To je moje chlouba. To jo. Krásné. Tak masakrozný palce. Podle toho si mě tatka vybral. To dáme do nahledovky toto. No ne, fakt? To je na mě významná věc. Já mám prostě velké palce na noho. Je? Aha. Tady je zachovaný. Můžeš říct ty mokré plavky? Co? Můžeš říct ty mokré plavky ve senu se dovolen? Ven? No. I've never really been the one who's worried. Always been the one who's keeping it cool. The kind of guy who chill while others hurry. I didn't know that I've been the fool. I've been telling lies about something real. But I know love is based on honesty. Kept thinking how real love should feel. Knowing that it's not just you, it's me. 'Cause I was made to be free. Pena? Fajne. Slunko peče, my se pečem. Za chvilku na karlovačko, na pizzu. No. Ukáž? No, ten je krásný. Obláskový. Ukáž? Tady nejsou moc. Ty máš fajně chlupaté nohy. Jo, jo, ty budeš chlupatý po mně. No my už sedíme teďka v Palmě. Já jsem říkal, že ty naše videa jsou vlastně takový průvodce pod Gorou, jako víš? No. Protože tady mají vlastně takovou nejlepší pizzu, bych řekl. Že? Jsem průvodce pod Gorou. Jsme si dali pizzu Jumbo. Kdyby někoho zajímali, hodně lidí se nás ptá na ceny a tak dále, tak třeba Jumbo pizza velká, to je nějaká 45, stojí 120 kuna. 120 kuna plus zdraží. Vynásobte si to krát 3,2 a vyjde vám jakoby česká cena. Jinak malá pizza 60 kuna, třeba v průměru zhruba 60 kuna. A že co jsi říkala? Že to zdráhli o 20 kuna? No, že jsme se dívali na ty přelepené. Jo, jo, o 20 kuna, no. Za co zaplatili, ale jenom velkou, malou ne, se mi zdá moc. Něco tež tam zdráhli. No. No a pojďte se, to je prostě parádička. Krásně dneska je. To už se tak bleskne. Však jo? Bereme jony moře do Tělicka domů, jste přehrady. Jo, jo. Když se ho vypiju. Se vezmeme moře. No. Co já ho vypiju, pak se rozpádám břicho. Pak ho vyplivne. No. Pak ho... A bylo fajné, že pan přinesl tady pití, jako pivo a fantu. A dal to Jondovi. A pivko dal Jondovi. Je? A mě dal C9. Ostrouhal. Jsem ostrouhal, no. Schválně. Já jsi bez prání. No. Tak, už to tady máme. To je celé moje. A je to celé tvoje. Ne. Hey, ale víš, co se mi zdá? Víš, co se mi zdá, že první video minulý rok taky bylo, jakoby ten první den a byli jsme na pizzu. Takže? Jenom nepřinesli to. No, to tady nikdo nemá, ale víš. To bylo lejček. Jo, jo. To bylo výborné. S celýma bylinkama s olejem. No. Jsme a pak nás vždycky nechápali, jak jsme to po nich chtěli, že? Znova. No, takže jdeme na to. Prosím, pane. Děkuji, paníčko. Prosím, pane. Děkuji, no, vypadá to dobře, že? Martinku, prosím. No, musíme hodně plavat a hodně tady sportovat nějak. No, plavat stačí. Abych si udržel svých 90 kilo. Takže jdeme na to. No, ať to nespadne. Já se budu smát, až ty skončí na zemi. No, tak. A myslím, co
Soustřed se. Teď já se taky potřebuju nabrat. Ty, prosím tě, opříš mi to. Dej mi to, ten bazmek. Tak. Jo. A šup. No, tak ne, nejde mi to. Ty to počkej, počkej, jdi toto. Se vám směju a já jsem nejméně šikovna. Ty to sletí. Jo, ty to chceš pokrájat, že? Smačne go. To je těžko, tomu nakrájím. Co to je? No? Co to je? Taťka dělá blbost. Tak, už jsme na pokoji. Jo. A zase ty krásné zapady slunce tady v Podgoře, to je paráda. Pojďte se na to. Nádhera. Uměla liany. Co, liany? Uměla. No, ale aspoň něco, víš? Tady je baflovač. Jo. Obří baflovač. Krásné, no. Obří noha, která to trčí. Jaká obří noha? To není noha, to je sušák, víš? Tohle je tvoje noha. No. Takže paráda. No, a můžeš tady sednout, dívej. No. To si tam dej na to, prosím tě. My se tak blbě. Ne, to, máš, to si tam dej, Jonašku. To by ses propadl. Tak. No, paradička. Co teď? Teď si dáme deli. My jsme se právě vydali ještě na chvíli na promenádu. Jenda nás přemlouvala, že ještě jdeme se projít. No, protože jsme to jenom dva dny. Dva dny? No. A strašně fouká, že? No. Jinak dneska jste nám hodně psali, že tady je akce. Nějaký den pod gory. Pod gory, nic nejde vidět. No. Že... Plouvají ve 20 hodin, to už jsme prošvili. Lodi, ale jsou vidět, no. Na moře a budou vidět. No. Takže se tam jdeme podívat a uvidíme, sedneme někde třeba nějaké vínko nebo něco, uvidíme, no. No a tady nahoře, jak to svítí, tady vlastně, tak tady má být dneska nějaká akce. Ale tam nepůjdem, no už. Jsme přišli pozdě asi. Lodičky už z přístavu. Tam to je krásně vyosvětlené už. Že? Je nějaká pařba dneska. Zrekonstruované hřiště. V dezolátním stavu a už to opravili, no. Jo, to projdem, ne? Já už ani nevím. Aktuální teplota 28 stupňů. No a samozřejmě vodní polo v Podgoře nesmí chybět. To je jasné, to je tady prostě klasika. To mají trénink, ne? Asi. Podgora, jo? Co? No. Oni mají prostě trénink, no. Podgora je tím známa. Tady je vodní fotbal. Co? No musí to podplavat a... Už jedou lodičky. Asi jo, no. Tady to už jsme jeli, no, David, no. Nazdár, nazdár.
A další lodička. Tyjo, tak takovou velkou akci jsme tady chytli. Že? Dívej. Tady ti nemají. Au, jsi takový, no?